Martina, ten třetí zápas, třetí vítězství, fantastický vstup do domácího šampionátu. Určitě, tak hlavně jsme rádi, že teď jsme ukázali ten výkon, kterým se chceme prezentovat. A musíme navázat dál a zítra to znovu ukázat zápasy s Kanadou. Když trošku odskočím od toho prvního zápasu, tak to vypadá, že začínáte mít patent na vyrovnané zápasy. No, tak to děláme si trošku sami. My bychom dneska hráli dál tu druhou třetinu úplně stejně jako v té první, tak to nemusíme nechat vůbec dramatizovat, ale tak už na to třeba chceme udělat pro diváky na začátek. Sám si to trošku nakousl, máš ponětí, čím to bylo, že ta druhá třetina nebyla tak povedená jako ta první? Já si myslím, že jsme trošku asi polevili s tím, jak se nám podařila ta první třetina, že nám tam napadly nějaké branky. Já, začali jsme to trošku zase tahat na sebe, hrali jsme to jednoduše, jak jsme si řekli, a naštěstí jsme se potom k tomu vrátili a to se nám z toho bylo dobrý potom už. Ten závěr byl skoro až profesorský, s tím musí panovat spokojenost, jak jste bránili vedení. Určitě, tak chtěli jsme to držet dole, naštěstí se to podařilo, bál jsem se jenom, aby nám tam Američané nějak neutekli. Takže je trošku i zkušenost a jsem rád, že se nám to podařilo bránit. Ty tady vedeš tým jako kapitán na domácím šampionátu, co to pro tebe znamená? Pro mě to asi neznamená nic moc navíc, když to zní trošku asi divně, ale je to pro mě taková jenom to, že jsem taková spojka mezi rozhodčím trenérem a trenérem a týmem. Navíc v tom posledním důležitém zápasu si přispěl gólově, určitě musí potěšit. Určitě, tak asi jedno, kdo se trefí, hlavně, že to padlo do branky a vedli jsme 2-0. Jsem rád, že jsme to zvládli.